Pěkně. To musíš prožít. Já to prožívám. A na začátek ještě. Jenom 50% z vás, co jsou tyhle videa, mají odběr, takže tam dejte ten odběr! Oni tam ten odběr nedali! Jak to? Dej to tam! Dej to tam! Dobrý. Díky. Máme tu další levný vaření a dneska si snad pochutnáme, protože tu máme šupiho žebírku. Co tam děláš? Žeru pořád. Tak to je správný kuchař, ale vydrojí své dobře. Český Karpáčo. Čau, jsem Šupy ze Žibírková a kluci mě dneska, ty vole, prskám bude. Dneska chtěli, abych je naučil něco novýho, aby nemuseli tady furt žádat jenom Godaj. Ale ono že nebýt to místo. Takže je naučíme nějaký novinky. Takže se těšte. Jo jo, a dneska vlastně jsme to zase jenom my s Páťou, protože Vojta nemohl zase, bože. Zůstal v němi? Čau, mě tady furt pomlouváte, nikdy mě ani nepomlouváte. Nikdy. Vy si myslíte, že se nikdy mě není signál, nebo co? Já jsem ti psal 10 zpráv, takže jsi asi dojel správně, to jsme rádi, že jo? Vítej. No, takže budeme mít 3 recepty, takže co si dáme první? Budeme mít kuřecí popcorn, korndogy. Potom korndogy z Godhaje, teda... Mám tu teda jeden párek, takže uděláme jeden normální Godhaj. Gotham, myslíš korndog? Kondok, se tě nedrvá. To ta a žebírka, no, klasicky naše. Klasický žebírka. A pokud si budete chtít pochutnat, tak se to můžete zkusit podle nás, nebo si zajít do Žebírkova, protože tam fakt vařej dobře. To je ta lepší varianta. A pak vás pálí všechno. Můžu si dojít ten Godhaj? Tak to snad bude kolega. Jen si dej, hele, dej si Godhajek. Jinak dostal jsem tričko od Šupio. Díky. Máte merch nějaký, kde to bude? Máme merch, u nás v hospodě se dá koupit. Nebo objedná na sockách. Zrovna. 16, tak v pohodě. To je založení. Co? Rok. Chceme jít, 16. 1916. Co to znamená? 2016 založení. Ty vole, jsi vstával ne před půl hodinou do píči. Ta vodka, dáme ještě vodku. Absolutní vaření, protože my nejsme vtipný, tohle je základ, humor. Abyste byli vtipní youtubeři, tak se musíte namrat, jo? Ale dobrý. Jinak máme nový lahve, Dark Tone. Takže se podívejte, víš. Netflix edition. Netflix edition. A to dneska jde. A to jde, jo? A to je požitný. Když ti zapíjeme busem ten chlast. To je příklad. Je to dobré, je to důležitý se posilnit. To je levný vaření nebo levný chlastání, ty vole? Hele, tak trochu o to bojí, protože všechny ingredience dovez Šupy. Já jsem koupil jenom... Jenom Godaj. Proto mě tam Godaj. Proto je šance, že to dopadne dobře dneska. Můj nákup dneska. Hele, můj nákup dneska vypadal takhle. Tady řepkový olej mamka, vepřový sádlo, Godhaj. A lentilky ještě mi doporučila u kasy. Kdo jde první vařit, kluci, tahejte. Dejte to serku. Tak já jdu první. Ty vole, tady je strašný bordel, ale jako, to jako fakt se nebudu takhle prezentovat. Ty jsi tam naházel ty. Já vím, ale já jsem myslel, že to nebudeš zapírat. A takhle to vypadá i u vás, že by tento díl se nenapračil, že by to je první věc, kterou musíš, jo. Všichni říkají, že máme pohřebácký rukavice. A jak se v tom honí pero? Nevím, tam stačí jako flusnou nebo možná trošku krému. Úplně samo. By to byl nějaký ten, ne, ten daily cheat jako na honění, že jsi měl, vzal rukavici, dvě houbičky a do toho si dal ty vole mejdlo. A umělá vagina, ty vole. Takže po vaření z rukavice si můžete udělat kapesní p***. Ale prostě ne, proč to nemáš to? Co ti nejde? Já nevím, já mám vždycky problém s těma gumama. To by se potí ruce, viď? To není na ty downy profit, ruce, víš profit. Co? A má jenom anatomii těla trochu. Půjdej se dát si nohy. Pojďte si s tebe jeden čas dělali hodně prdele, viď? Jeden čas? Nebo do té. Ten čas pořád pokračuje. Světový den downů byl a víc lidí mi popřálo, než na narosky a na svátek do vodu. Hele, tak, povídej, co mám dělat? Přivez jsem prsíčka, takže si otevři si pytel. Aspoň nějaký si šáhnu. Otevři si pytel, přivez jsem prsíčka, teď jsou číset. Nemusí, hele, on je fakt ostrý, koukej. Je, ten hustý, kamo. Já ti to ukážu, koukej, hele, konečně, dělej. Tu máme ostrý nože. Koko. Tebe to skert, ne? Tak, to zvládnu jak hovno. S tímhle nožem se to krají samo. Peťo, to hovno ti dneska trvalo půl hodiny, jako. No, tak to bude trvat díl tohle. Ale tohle je Karl Heinz, dokonce speciální recept. To je jeden frajer z Německa, který dělá brutální barbecue. To neříkej Vojtovi, že to je z Německa, jinak to dá na to, bo na Štungevera jako bán. Má rád německý, Vojtovi. Má rád německý. Ano, pane. On jak na to není zvyklý, ne? Že to krají samo, ne? Bere za to, ty vole. Musíš něco dělat, jo? Hele,
Pěkně do kraje. Ale slyšíš to? To m***e nahoře, vole. O to nějaký ticho, ne? Na m***čku tohleto. Umím to nesvět. Si to kluci neumí užít. Mám jako je, trkliš? No to nejde moc cítit asi. No Šupi, jinak ty jsi říkal, že máte nějaký podcast, to ještě. S Candymanem děláme na Wall Street TV kanále, děláme podcast All You Can Eat. S tím, že teda první 4 díly jsme chlastali jakože fast food. A jako dvakrát jsem nedošel domů, no, po natáčení. To je ideální, ještě že natáčím doma. Tímto zdravím Candyho, čus. Hele, tady zůstal panák jeden. No tak já si mám taky teda ještě jedno. Tak ty tady spíš dneska. Stojím na celý, jo. Andra mi prej půjčí kartáček. Já ti půjčím, co budeš čít. To by musel nějaký mítečí, kámo. Se trošku bojím. A co, už to máš takhle jiný, nebo ne? Jo. To by kámo nemohl zaměstnat, to by bylo strašný. Jiží boosterečka kouslový kodbender, jo. Jo, to píše, ty vole, už jsem normálně cítím, jak jsem teď vtipnější. Ale přijel jsi takový lifehack, jenom ať to nemusíme tady míchat celý od začátku. To je úplně nejlepší kuchař, co přijel zatím teda. Všechno dovez, ty vole. Jsem přivez naše koření, které si mícháme sami. Budeme ho pixlovat na malých dávkách, takže jako suchý rap na žebírka, na maso. A je to silný, je to jako hodně zlý, když se volí z ní. Není to pálivý, on není pálivý, to je právě dělaný nepálivý na barbecue. Jako je tam kajenský pepř, je tam chipotle. Ale není ho tam moc, prakticky složení jenom z koření, není tam skoro žádná sůl, je tam na 10 kg tam je asi 20 nebo 30 deka soli jenom, jo. To je spice z Duny normálně tohle. No jasně, víš, taky to je drahý jak svině. Maso do misky, to je malý možná na to. Stačí, to uděláš, zvládne. Co číset, mám to teď rozbírat. Tak já budu za chvíli na m***nej, jestli to takhle půjde dál. No tak svině, dej tam odběr, kurva. I vajíčka svoje dovezka. Ale já jsem na motorce a říkám, ty vole, vajíčka budu nastavit a mám fakt jako dobrý zaměstnance, podívej, jak to zabalil. To je pravda. Počkej, to vypadá jak něco úplně jinýho, kurva. Tak, prosím, že vem si tu mouku. Co je mouka, tohle? Kukuřičná hladka. Tohle je kukuřičná, to máme na kondoky. Dávaj. Dobrý, tak. Pojďte sem, ne? Jo, pojď se dívat. Ať si to můžeš udělat doma, teda ať to můžeš udělat terce do prde, ať to můžeš uvadit terci, kde to ješ bobu. Pořádně to rozmeš. Výborně, Tomere, výborně. No. Tak Pepe je v píči, tak musím vařit já teď. Ale. Místo Pepeho si tady najmeme Šupiho. Pana Šupiva. Budeš náš Pepe? To bylo radši ne. To není nic, nabíte, ale... Já se neodmítám, ale víš co, mám jenom jednu otázku. Jak dlouho tady zůstává bordel po tom natáčení? Do dalšího natáčení. Neomezeně! Já to odmítám odpovídat. Máš mlíko? Já jsem přes mlíko vlastně. Ty vole, yes! A to hlavně Šupy přijel na motorce. To jsem přijel na motorce. On to vez takhle v taškách a držel to na těch, že jo? Na řidičkách. Ale kluci, pojďte sem, mám pro vás dárek. Ahoj. Ale dobrý, hodinu točíme, začali jsme udělali. Ale hezky, všem hezky, aspoň. Tak a celý to zopakuju, jo? Ještě jednou ten postup. Co je to z toho pěkná s***ka, pane? No to bude, no, protože jsi to málo oklepal, že jo? Takhle bys to měl vlastně proházet správně, a pak to vemeš a takhle to oklepeš o sebe. Ono to udělá, vidíš to, co to udělá? Co? Takovýhle tyhle cancoury. Cancoury mám rád. To víš, že to jako umeju, víš? Jo, ale díky. Suchý Lucy, jak to nedostaneš. To co číset. Myslím, že to je v pohodě. Tohle to je v pohodě, tak co mám dělat? Už víš, proč ti psálo víc. Ne. Už mě ještě na rozkal. Drž hubu. Pochu, tebe vemu na festiák. Tak a teď tam přidej. Co to je? Booster. To je booster. Booster? Pojď, kluku. Škoda, že tě ho to neumíchá. Rozbal si sádlo. Mám na celý? Celý ho tam jen. To je svůj Šupy, tady to bez toho chlastu nejde prostě, víš to. No, nejde. No to je už na litu, co se stalo? What the fuck? Peťo, ty jsi vlastně jenom vyměnil závislosti, že jo? Jo, no. Alkohol je levnější než ty skinny, ale. Jest to se stalo. Peťane, podívej se, co jsi z toho udělal. To je dobrý, ne? No to není dobrý, že jo? Ale není, víte, co je dobrý?
naše nové kartičky, co posílám jak booster tenhle měsíc, takže ať vám neutečou. Pojď to házet. Už to házím. Jo. Proč nelížeš, Pečo? Ty jsi tak otřel a otřel jsi mi tu hubu od vodky, ty vole. Co nahnulá tady? Mě tady lížeš. Proč mě lížeš? Cítím ten žebírkov s nebem. Na tvoj čistý. Až mám čistý triko úplně. Proč mě lížeš? Co je tak? Představ si tu situaci, proč mě lížeš? No, podívej, udělalo nám to, co jsme nechtěli, že jo? Protože jsi tam nechal prostě dlouho. Dobrý to je. Tak, máme tu první chod. Po hodině, tu po dvou hodinách točím. Jo, no. Že se víc namrděli, než to uvařili. Kuřecí popcorn. Takže, co tu máme za omáčky? Tohle je normálná pálivá, jo? Já právě nevím, která je která. Oni vypadají stejně. Ale přitom jsem si vzal označenou misku. Nechali jsme to dlouho stát a spojilo se to, museli jsme znovu. Neudělalo to ty třásíčky úplně dobrý, který by mělo. Hele, já to beru jako úspěch tady to, vole. Holky! No jo! Hot. Abys to měl vyklepat hodně, ono to udělá ty třásně, přesně jak se zvykli z KFC. A dá to hnedka smažit. A ono to přesně udělá úplně tu samou kustu. A my jsme to nechali víc podležet. No, protože tady víc kecel než makal. No, no. To je juicy jak svině, ale. To je zakoustý možná. No, ale juicy kuře. To juicy jak já. Mokrý kuře. Au, horký ty vole, hlavně. Hot. Dvě prsíčka večeře pro, já myslím, že pro čtyřčlennou rodinu, když tomu uděláš přílohu normálně. Za kilo. Tak to je levný vaření. Levný vaření. Díky. Konečně. Dej mi high five, takový postižený. Kolik by tohle stálo ve fast foodu, víš co? Tak 3 kila. 3 kila aspoň. 3-4 kila. Já to vím, nebojte se. Ale teď je mi hezky. Bylo to hnusný. Cože? Na šupy, dej si to do té huby. Hele, ale s tím dipem to prostě přidává hrozně moc. Takže omáčku koupíte u nás. Hej, to bylo tak easy, sice jsme to točili hodinu. Ale tak easy recept. A fakt dobrý, ale ta omáčka kurva, to je dobrá. Mám rád tvojí omáčku. Domáca. To koření je skvělý, fakt že jo. Tak. Bender udělal kámo strašný port. Jak se udělal bordel? Já jsem se držel tvých instrukcí. Bender žije prakticky v bordelu celý život. Já jsem v pohodě, vole, už jsem si zvyknul. Jo, jdeme na to. Jdeš do služby. Hezky. Vem si frčky. Když máš hajzl, tak si taky nám dáš rukavice, že jo? Ty máš hajzlu? Ty vole, už jsem párkrát mil, vole. Ale teďka jdem dělat kornogy, ale jelikož jste vole god high lover, asi jako těžký, tak... Korngoty teď to budou. Tak budou ty vole korn god high... To je jeden párek, ten je můj, jo. To je jako na demo. Děkujem za tvůj párek. Už nemáte žebíkový god high nějaký. Co o tom dávat? Třeba ani mi to člověče nenapadlo, co tam jako dá. To bychom mohli ale dělat. A... S ten sanitou tady ošit. No z toho budem vařit, to budem pít. Ty vole, tenhle... Takový koltoň, ne? Tohle! To bude pro Petra. A tohle to já si nebo, já můžu? Dej si. Mám hlad. Teď jsme měli si hlad. Ale jeden bude takový prostě ultimátní, jako největší. Buď pro Vojtu nebo pro Péťu. No tak ho volopej aspoň, nebo ho lobalovat, vole, v tom plastu. Mohlo by to být překvapení. A nebo pro někoho, že dáme překvapení. Mohlo to být překvapko, ty. Už jsem, jednou jsem tady co myslíš, obalil. Tome? Má to být překvapení nebo ne? Já bych to zkusil. Stavky se tomu mě. Nech to v tom, tak to nezabije se, nezabije ho to. Ne, ne, rozkus, ne. Ale jednou jsem známý mu obalil, víte, jak jsou takový ty zelený papírový útěrky? Většinou na hajzlej v restauracích. Tak jsem vzal tři, namočil je do vajíčka, do toho, obalil jsem je jako řízek a jak si šmakoval. Ne, takhle. Ale... Potřebuješ do toho dostat vzduch. A
abych to našlehal trošku, jo. Dáme tam trošku koření. Neček mléka. Neček mléka. Musím tam dát vzduch, vole. Dejte trošku smetemeru. Jdeme, Vojto, jdeme si to užít, než oni to uvařej. Musíme ztratit nějaký kalorie. Jo, já jich mám hodně na rozdávání. Jdeš, vole. A pak, že není posilka vaření. A někde tady prášek do pečiva jsem si vez, i? Když nám úplně je základ, je potřeba, aby tam byla, jo? To je takhle, když vaříš s polenama, ale. Je to dlouhý. Ty to vyjelo úplně jinde, vole. Tak to se omlouvám. No to se omlouvej. To on to tak vyjede jinde, vole. Ty nemíš píchat nebo co? Takhle dlouhým jde. To projede dobře. Ne, on to... No, on je schopce, že jo? Je trošku, no. Je to takový, jako když ho máš na křivo lehce. Yes, trošku si ho ohneš do toho. Ohneš si ho, no. Moje klasicky, že jo? Jak když ohýbáš. Tak. Dal bych si? Vypadá jak špatně by mu nalévaný umělý péra. Já tohle asi skipnu a počkám se na žebra. Já si myslím, že jsem taky měl gorhaje dost už dneska. Taky vidím den od denně, jo. Moje. Počkej, já mám. Jo, ještě tohle mám. Ale bych zapomněl, naše překvapení. Ale musíme ho dát Péťovi. Protože Péťa chtěl ochutnat jak ochutnat pravý kondok na párku, tak mu ho uděláme special. Proč ho dáváš takhle ven, ty vole, to není žádný kopí. To nemám jich tolik, jo. Tak to jsem dal všechny trošičku ven, pardon. A proč on se furt omlouvá, pardon? Ten mi vykal, ty vole, to fakt vypadám tak starý. Dáme si ještě pak. Kam on tady dělá artist ve stresu, víš co? Já se tady snažím jako to brát vážně, že jo, vždycky. Já jsem to bral vážně po cestě sem, než jsem sem přijel. To je dobře. Pak jsem to viděl, tak jsem to přestal brát vážně. Tak to má být. Tak. A jdem smažit. Dáme si panáka a jdem smažit. Když se jde smažit, musí se vypadat. Ale první bych udělal tenhle. Ty krychláček. Jsi zamaskovaný, že jo? A vemeš to, obalíme to do toho. Hej, to bude chutná. Ty krása. Tak, hele, jde to okape z toho. Ty vole, podívej hnedka, jak chytá. Je, tak to je paráda, mám radost. A... Já doufám, že to nezlomí tu špejli, jako. Ty vole, to je úplně jak z amerického filmu, ty vole. Ale já to malinko musím naklonit kvůli tomu. Musíš, ano. Řízkovi, ty vole. Poši. Přestávaj prdel, protože to normálně láme tu svině, ty vole. Podívej na to, vole. Corn dog, ty vole, je jak z Partesu. A my vám... Jak se jmenuje ten Pokémon? Nádorák. Nádorák. To je ten zelené, ty Nádorák. Já neznám Pokémon, já to úplně dostáším. No, super, krásně to osmáš, obal, hele. Ten je. Ty vole. To bude náš nejlepší... To je perák, ty vole, co? To je těstíčko. No jo. Ten je spocenej, ty vole. Masnej spocenej. Ty vole! Koukejte, to je náš... Ten bude spocenej, hele. Tohle bude nejlepší, ty vole. Počkej, to strašně smaží, vole. To je macek, ty vole. Počkej, pospícháš moc, vole. Já vím, já se omlouvám. Spojí se ti, vole, podívej, jak jsi to odflák, vole, co to kurva je, to nebylo vole? Takhle. Omluv se. Já se omlouvám. Co to je, ty vole? To normálně to voto. Takhle to vždycky dělá ten nusret, ne? No, přesně na Godhaji, za Ale ty... Tady, jak se jmenoval ten Pokémon, vole? Dudli. Jo. Měl tu pusinku, ne? Já mám oči ještě tě, něčím bílým tady. Vím, že tam... Kámo, tak tohle to ty vole někde udělám na festiáku. Kde jsi měl tu vodku? Tady vidí někde ještě. Borčka Lífa se jmenuje. Já jsi otevřeš na ně pusu? No. Když už jste to takhle už... A ty budeš dávat to video dneska ven? Co? Vlastně, teď to se stříhám, ty Ne, ale že jsi říkal, vole, dneska se máte na co těšit, vole. To bylo přetočený storíčko. Jo, takhle. Ty už se dostanu, vole. Dosmažíno. Dosmažíno. Dneska už se smažíme. Dneska už toho máme dneska dost. Už budeme jenom píct.
Prý příští rok jedem na Matějsku. Tenhle je tvůj. Ježiš, ten vypadá. Ať si dá toho nasliněnýho už ne. Úplně, to fakt vypadá ten Pokémon prostě. To má knír tady, nebo rakovinu. Jak se jmenoval? Kámo, ten bude dobrý. A vypadá to fakt korndogsky. No protože to je jedinej párek, že jo? To je párek. Já jsem tak jako... Jsem tady se ten obal z toho párku. Jo. Já vždy bych se nevystej, tyho. Co to vidí? Můj čurávý! To moc prostě... Já se... Aj... Vyblí to, vole, dělej. To nechal... Nečekal, že to ukousli. Spokr z toho. Maxima, nebudeme hovna ve střívku. Jo, nebo vole, pojede na ten slepák už. Přežilo! Jako, ne, my jsme to neudělali schválně. Ne, jsme zapomněli. Dozvíš se ve videu. Ne, protože jak jsme... Já jsem mu tohle. Ten dyký, ty vole. Žolnáče. Na to se těšíš. Jak má tohle tři parátka, ty vole, takže ten schválu drželý. To ukáž mi, taky ochutnám tady toho svýho dykýho. Dykýho? Já to tam namočím. Kéž bych mohl chutnat svýho dykýho. Ty vole, to není vůbec špatný jako. Není no. Počkej fakt. Ty vole. Tak pojď Vojto, teď je... To bude strašný foto, bo táží to netoč, vole. Dělete párky? Hej, to v pohodě. Oh! Oh! A on to není špatný ani. Tak to bude špatný. A kámo to bude. Dobrý vzpomínka na gulag. A já myslím, že tomu pomáhá hodně ten dip, vole. To je to ještě tuž bez dipu. Díky ho. To mi to přijde nějaký hrozně pálivý, ty jo. Kámo, ty vole, jestli fakt tohle sežereš, tak to bude strašně ti bude. Strašně vzteš, vole. On tady byl Robert Rosenberg před chvíli právě. Na ochutnávač. Jsme udělali odlitek. No ty jo, tohle je to. Ty vole, já jsem musím taky, ale je to jako ono ve finále to fakt není špatný. Není. Ten Godhaj je totálně mastnej, úplně dost. To je tam navíc ten Godhaj, ale není to špatný. Ale jako mastnej, jako myslíš, jako, že smažený Godhaj, že bude mastnej? To jsem si v životě nemyslel. Vojta ani nemluví, ty vole. Vojta si to užívá. Je, hele, Vojta má Godhaj, ty vole, po půl roce. Na festiácích to začali dělat pár stánků, jsem viděl, který to začali dělat. Ale oni chtějí prostě za kondok jeden za takhle pár, chtějí vole 120 korun, což je úplně milé. To jdou do prdele. To je ono. Už je taková ta festivalová přirážka. Jako myslím, že z toho, co jsme byli udělali z Godhaje, tak tohle je asi to nejlepší, si myslím. Souhlasíte? Protože takovýhle těsto jsme... Vojta, to jedlo nebylo, vole. Zapomněl jsi. Zapomněl, ano, už je to dlouho. Z toho, co si pamatuju, tak. Necháme Pájovi tady ty dva kornogy. Já bych mu nechal tohle. Je vzít i Ale, no, aby měla radost. Jo, to má pro Alu a jeden si dá. Ale ono, ale je to fakt dobrý, ty vole. Fakt je to normálně, je to dobrý. Já bych to pomenoval Gottenham. To je jak nový Batman. Korn do ken... No. Dark Gottenham do... Vypadá to dobře, ale je to strašně. Hele, kdyby se vytuněli, že bys třeba udělal fakt, vzal si párek, zabalil ho do čedaru a zabalil ho do slaniny a pak to do toho těstíčka. Ty vole, tak to a udělal tuning takovýhle, tak si myslím, jako, že by to mohlo být vole wow efekt. Nebo jako smažák takhle na tyči, ty vole. No jasný. To smažák na tyči se dělá normálně. Smažák na tyči, jo. Smažba na tyči, ty vole. Smažák na jehle. Za 200 je smažák na jehle. To je dobré. Jak leží u těch kolejí, ty vole. OK, korndogy byly hodně zajímavý, kluci. Jo, já vím, dal jsem do toho srdce. Ten párek nebyl moc dobrý, ani ten Godaj na tom byl líp možná. To byl Godaj byl super za mě. Šupy jsi žral snad tři korndogy, mamo. A teď jdeme na zlatý hřeb večera, Vojtu. Když ho tam... Si to ty vole, kdo se na to má koukat. Jo, no. Někdo ti vydal na motorce. Ty vole, jsem se lajk. To na to tak jdeme na to, Tome, vlítneme tam a těm parchantům něco pěkného ukuchtíme. A hlavně, Vojto, řekni nám, co máš rád. Něco novýho, co tě jako zasáhlo u srdce, co to máš rád. Korndog. Kuřecí popcorn, nebo jak se to máš. Myslím, že řekneš třeba terku, ale taky v pohodě. Tak tu jo, mám rád, ty mám samozřejmě. Tam se nedá říct. Tu seš píš. Už to nezahraň. Naučím vás
stop žebra, z kterých se posere každý vaš, každá vaše návštěva. To každý posere, tak no, ale si... jako úplně mňám musím srát. Vlastně jako u nás v restauraci s naším kořením se vším strašivou omáčkama. Ukáže vám ten základ toho, jak ty žebra udělat dobrý, tak aby byly měkký a plný chuti. Takže si, ty já už mluvím jak Jirka. Jakej? No babica. Je, naposledy jsem měl v ruce nejdřív se vemu rukavice a pak šám na maso. Jo, ne, já jsem se měl v ruce, ale pořádně. To je jedno, ale protože teďka máš vlhký koničky prstů a budeš se je nasazovat stejně jako Bender, vole, 2 hodiny tady. Nějakou dobu jsem je používal, takže princip je stejný. No, okay. Co ti prdla? Prdla mi šprcta, šéfe! Já jsem vzal hodně, takže v pohodě. Ještě furt je to dali pak Petrovi. No tak jsem z modrý barvy přešel na černou, no. Obouvám se, šéfe! Možná jsem to dal do jinýho prstíčku! Tak pojď, co máš rád? Tak, mám rád černý rukavice! Obotej, super. Ano, šéfe. Hele, v první řadě si zapneš troubu na 200. Kdy jsi naposledy měl tu troubu, hle? Se máme jít trouby někdy. Máme krásný žebírka vepsový. Žebírka základ očistit ze spoda, tato blána. Protože když to potom nakořeníš, tak se ti tam nedostane ta chuť žlodík. Takže je takhle stáhneš. Viděl jsi, jak jsem to udělal? Trochu jsem to minul, šéfe, ale já myslím, že to nějak bude. On takhle mluví normálně. Jo. Takže to tady odbledníme. My to při prvním sexu. Strč nůž do prostřední blány. Teda prostě musíme napočítat, aby byla prostřední. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Máme sudej počet, šéfe, co s tím budeme dělat? Tak tady strč do téhle blány. A vždycky po kosti, jo? Vždycky po kosti. Blánou po kosti, jo? Sun to tam, tak, to je lončo. Tak, takhle to máš správně, tak. Stačí. A teďka ho vyndej a strč tam prst. Já jdu pryč, že byste tam se ručil. To jako... Kluci, to si tě, co ho učíš, ty vole. Servuj. Tohle jí servuješ, takže... Tak to kur... Tak. Po kosti, jo? Vždycky po kosti. Po stytký kosti samozřejmě. Bože můj, to je víc uchylý, než když točíme normálně, ty vole. Blanko, ať tě tady roztáhnu! Blanko, pojď sem! Teďka bychom je správně měli dát na 2 hodiny odležet do lednice. Takže bzzz, 2 hoďky. Jde vždycky masem nahoru, jo? Tak a teď je vymeš, dáš je do trouby. Na 120 na 2 hodiny. Podlejovací lahev, jo? Zcela hygienicky. Trošku je podlejem. Domácí prostředí prostě takhle, jo? To je serious business. Tak, 2 hoďky. Nejdřív odblaníš, trčíš prsty. Odblaníš, namažeš jí celou. A pak ji postříkáš, jo? Proto máte trádi tak ty žebírky. Tak, rozumím. A otočíš je kostma dolů, ty vole, má to spodu. Kostma dolů a rozmažu to všude. Kostma dolů a namažíš to ještě jednou, to nastříkáš, tak ne? Na 220 stupňů, 10 minut. Posledně dej tam ty omáčky pořádně, ty vole. Mám víc stříkat, jo. Taky stříkáš pomalý víc, ne, ty vole, jako. No nestříkám, jenom kape. Mám rád to, co vidím. Cítím opravdu pachtu, Tome! Tak tohle je nádherný, uši. Ty piči! Lule, zamčenal jsem se, jsem musel dostat. Nazdar, šupy! Nazdar, Pavlis! Ale ty jsi jak Batman, Pavlis. Ale ten novej, ne, ten od nula. Že ty stejčil žrádlo, vole, tak si přilít, vole, z toho. Kámo, ale já jsem nevěděl, že to bude... Vole, to já nechci tady ty polotovary, ty vole. Teď už vážně. Žebírko v Praze jsou nejlepší žebírka asi možná v republice, ne? Počkej, jestli jsi to neochutnal? Chudák Vojta tam ještě dodělává druhou. A to musíme tam udělat. Tak, máme tady jednu special objednávku. Děláme tady jednu special verze. Kámo, to mám na moč, vole, co s tím děláš? No tak se v tom hlavně nemá chypindur. No tak to si to má... Počkej, jak na moč, vole, máš to v kuchyni? No a...
ty vole, tak to je nějaká darda úplně. Ty semena na tom. Ty vole, miluju na tom semenu. Semeno na saku. Je to tam. Pavlis, pojď už ven. Tak, máme tu. Wow, máme tu žebra. Chceš žebírko pod stůl? Jo, jako kdybys nakládal černošku. Co? Musím si něco odpracovat pod stolem. Ukaž, jak jsi to naložil, Vojto. Doufám, že líp jak mě. Cože? Pořádně to olízni, Pavle! Ohřál jsi to v té mikrovlnce. To asi nevlepší. Jako ty žebra. Můj to nemohla mikrovlnce víc. Ale jsou vepřový, to jsou vepřový, jo. No. Jsou tak měkonký, takže mě se to rozpadne. Takže kanibalismus si dávám teďka, jo. Ale lidi, já popravdě mám radši uzený no, žebra, jako udělaný. A to nikde se nedělá skoro. Ale my jsme je dělali, dělali jsme si i domácí. A ty lidi to prostě nekupujou. Já jsem rád, že s váma nedělám každý den. To bůčko. Každý z každého si dělá tady prdel úplně jako moc. Že jedou. To asi dobrý, jo, koukám. Ty vole, jsou fakt dobrý. Ale se mi nevařil, já vařil tady váš ten, Vítě, vole. Vítě! Já jsem pan Vojtí! Někdo mu říká Vítě, někdo Vítěr. Vítěr! Někdo Vítěr. A přitom je to Vojta. Ukaž prč, jak máš čistěnky pacinky, tím bys mě chtěl točit určitě, až si to bude. Já to vezmu, hele, to mám. Takhle to bylo kámo v té Barceloně. Ne. Takhle to bylo v pátek na streamu. On je kebab, padlo mu to do talíře. On. A pak, kluci, jdem zkusit tu mafii. Tady ten Anakin u toho obyvaná. Já tě nenávidím! Tyhle ty jsou special, ty jsi obyvnal Peťa. Říkala, že to máte rádi. Ano, milujeme to. Ale tak Wehrmacht, kluci. Wehrmachenzi Deutsche. Pojďme předtím. Prý tak Wehrmacht. Ještě, to neuvidí máma z tohle. Já jí to pošlu. Kamo, jsi posral. To vím ty papičky. Ty jsou sežehlý bolestí. Kamo, my budeme sežehlý bolestí, až si to dáme. Kolik tam je toho? Použil jsi tam nejhorší omáčku, co jsem si měl v životě, to je úplně nejhorší zlo, co jsme dělali ty čtyři. Je tam 6 milionů tam bylo napsaný. Jo, my jsme si brali jenom na párátku. Jo, na párátku jsme dávali na ty omáče. Já jsem tam dal míň. Jo. Jsou tam ještě nasekaný habanera a je tam nasekaný ještě ty tajský, takový ty malý. Neupípejte se, dejte si kluci, že prosím. No a doporučuji si je dát jako první a ať to máte čím zajíst. No. Peťa, nejde tebe nepálilo nic. Tady si vem. Ty vole, si dám tady tu celou. Ty vole, to pálí, já to cítím. Jo, to drží v ruce. Pálí už jenom od pohledu, ty vole. Ty vole, jako... Ty jsi to normální, vej? Ty chcanko. Ty chcanko. Přesně tak, no. Hot! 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 Hot, ne? No to hraješ, vole, myslím, že jsem tě viděl minule. Chci vodu? Mlíko. To není možný, kámo. Haaa, babi! Teď on má plechovou hubu, ale my tady přijedíme. Fuj mlíko, a už nechci nikdy mlíko. Dej mi to, hla. Počkej, to je tak hrozný, jo. Ty flashbacky jsme tomu. Kámo, to je tak bolavý. Nikdy nepálá huba tolik. Nepálí, veď? Úplně pohodě. Poctivý ho totiž nepálí, šupy. A ty mi neříkejš, že ho tak pálí, vole, na žebro si žral úplně nesmysly. Ještě si po Jankovi dožíral tu kesadelu, ty vole. Začíná to nějak. Jenom kvůli videjku. Mě pálí spíš rty, než vnitře hudy. Předím to. Už to jde. Předím to. Už to jde. A to je úplně to. Láva. Tak když si zastříkáš pepřák do držky. Mě pálí spíš rty, než jako vnitřek pusy. Jako rty mě pálí, jo. Já taky! Ty jsi dal taky, Vojto? Ty smíš se to chladit. Ty krása, hm. Jezvo, nemáš. Mňám. To je úplně balzám, kámo. Dej mi kouda. Úplně sladký balzám. Sladký balzám.
Fakt ale. Kámo, ty bys měl být pojišťovací poradce, kámo. Fyzikou, si podajem. Tak už spolu budete spát dneska. Vole, jsem se taky dozvěděl. Zvykejte na sliny. To jo. Nebo už nebej. Můžu je mít všude, jo. Hlavně po peru. Tak pojďme, tak jdem. Okyličky, jsme na konci, jinak zeptám se, co byste zhodnotili nejlíp za jídlo, co bylo? Žebra byly totálně luxusní. Kuřecí popcorn byl taky dobrý, lepší jak KFK, ty vole, normálně. A Godhaj... Korn hot. Ten popcorn. Podívej, jak se to ohejbá, kolik tam je masa. A proč míří na mě? Co mu tím naznačuje, že se tam houpá to čeho? Virgule, řekni mi. Tak zabušen, hele, Žebírkově vám udělají tak nabušený kornoky, že se zlomí, když pána. Ne, v Žebírkově takový věci nedělám. Nekecej, vole, to je podpultovka, víš co? To je pro všechno lidi, dejte odběr, like, koment, zvoneček a ggbooster.com/bender. A my si dáme ještě tady papričku nakonec. Už taky má něco za sebou. No, ale se dá zdraví. Sladká, víš, oproti tým žebrům. Wow! Ah! Pavlis, ty vole! Pavlis! Kamu jeho jeblo z toho pálivýho? Čekal, že mě... Počkej, on žije, takže já nemusím přikrývat dekou. Radši mě přikrývat. Ukaž jazyk, Peťo. Kup tam, hustra. Vole! Fuj do p***i, co to tam máš? Koho si lízal? Vojtu.